Dobrý den, hledáte bydlení v klidné obci a přesto chcete využívat východ měst? Tuto kombinaci naleznete v obci Bukovka, která je ideálním místem pro váš rodinný život. Dnes pro vás mám na prodej rodinný dům, novostavbu kolaudovanou v únoru roku 2021. Z obce Bukovka dojedete za 15 minut do Pardubic, za 20 minut do Hradce Králové a na nájezdu na dálnici D11 za pouhé 3 km. V rodinném domě o dispozici 4KK s užitnou plochou 103 metrů čtverečních najdete i prostor s technickou místností, stýží a šatnou. Vytápění domu je zajištěno podlahovým topením s regulací teploty v každé místnosti. V obývací části vám zimně nabídne krb teplo rodinného domova a v teplých měsících vás ochladí zabudovaná klimatizační jednotka. Vystavěné skříně společně s kuchyňskou linkou byly vyrobeny na zakázku z opravdu kvalitních materiálů. Po celém domě jsou na oknech instalovány venkovní rolety na elektrický pohon. Koupelnový prostor byl majiteli maximálně využit a proto zde najdete jak vanu, tak i sprchový kout. Pozemek o velikosti necelých 1000 metrů čtverečních vám nabídne spousty možností pro jeho využití. Tady si nekupujete jenom dům, ale váš vysněný domov.